je krásná přehlídka vyzdobeného. A to děvče si to velice považovalo, že pod oknem jí milý postavil máj. Máj zvedá. Ten už je položen k otvoru, který je v zemi. Musíme si uvědomit, že všichni ti, kteří toto připravili, a jako část města Vyškova, krásné to, co v dědicích je, jenom den z noco, že jí někdo podřízl. A já vám musím říct, že jsem s poštou a jsem zvědavá, co ten poštovský panáček přidala moho bíčko, křepelíčko. Dobře vím, já jsem ho sázela, když jsem já ten rozmarínek trhala, všetkým chlapcům za klobouček dávala. Že k Hanákům patříte. Já bych jenom chtěla připomínat,